Marie a dneska mi přišel tady ten obrovský box a já vůbec nevím, co v něm je, protože... Je těžký? Jo. A tenhle balík je od Wizarding World. A to byste teda bude překvapení, co tam je. Nevím, jestli ten balík unesu, ale zkusím ho vzít do studia. Takže jdem se kouknout dovnitř. To je Harry Potterovo truhla z Pumperpalu. A co tam máme, Zuzi? Je tam nějaký vzkaz? Ahoj, Zuzu TV. Víme, že jsi velkým fanouškem dobrodružství Harryho Pottera. A proto bychom tě rádi pozvali do světa kouzelných figurek. V kufru najdeš nové hračky od Spin Masteru, inspirované kouzelnickým světem Harryho Pottera. Jestli jej chceš otevřít, musíš najít správný klíč. Rádi bychom věděli na tvých sociálních sítích, jak se vypořádáš s unboxem. Hodně štěstí, tým Spin Master. Máme tady dva zlatý klíče, jeden takovej bronzovej, a dva stříbrný. Který myslíš, že tam bude pasovat, Zuzi? Který tak typuješ? No, nevím, ale možná tenhle tak. Nepasuje. Klíč číslo 2. Nepasuje. Teď zkusíme ty stříbrný. Nepasuje. A ten druhej. Nepasuje. Takže tenhle jsem typovala od začátku, ale nevěděla jsem si jistě, jestli to bude tenhle ten, anebo tenhle ten. Teď já si tu truhlu obrátím k sobě, ať vy nevidíte, co tam je. Já se na to těším, protože já na Harryho Pottera koukám fakt ráda. A vůbec nejradši mám Ginny. Co vy? Zámek otevřený. Takhle jsem to sundala. A teď už nezbývá nic jiného, než to otevřít. Tam je milion figurek. To jste zvědaví? Máme tam toho fakt dost. A první z toho, co ukážem, je Severus Snape. Severus Snape učí bradavicích černou magii. Dá se mu sundat plášť a je ohebací. Tak kdo chce vidět další surprise? Další surprise je Ron Weasley. Celá rodina Weasleyových mají zrzavý vlasy, to všichni víme, včetně Ginny, která je Zuzanky oblíbená. No a Ron je Harryho hlavní kamarád. Zuzi, rozbal nám Rona. Takže takhle vypadá Ron Weasley. Má dlouhý rukávy a má sundavací šál. Nebelvířskou, že jo? Jo, nebelvířskou. Tak jo, tady to je docela důležitá věc. A ta hlavní věc je brum. Tady máte brumbála. Dumbledore neboli brumbál. Tak brumbál, Zuzanko, řekni, že brumbál. Brumbál je... Ředitel bradavic a hlavně poznal Lorda Voldemorta, když byl mladý, takže jdem ho rozbalit. Takže můžete si ho i posadit, kdyby si chtěl někam sednout. A jinak má brýle a hůlku. Takže Brumbál, zdraví vás z Brumbál. A Zuzi, máš tam ještě něco v truhle? Takže a další věc, náskoro ta největší, je Harry Potter, Hedvika a Cho. Harry Potter, Hedvika a Cho? A kdo to je Cho? Jeho taková bývalá holka. Přesně tak. Takže máme tady, jmenuje se to přímo, Zuzanko, Friendship Set. A je tam Harry Potter, je tam Cho Chang a je tam Hedvika Sova a má tam i psaní, Zuzi. Harryho Pottera určitě všichni znáte. Takže Harry Potter vypadá takhle a má tady teda tu kamarádku. No spíš jeho
Tak tady má jeho bejvalou přítelkyni, Čo. Je to samozřejmě i oblíbená Hedvika. Tahle sova má to psaní, protože to dá Harrymu potravy, aby jel do té školy. A Zuzi, máme tam ještě něco v té truhle? Aha. A další věc je... Tohle to je hůlka Harryho Pottera. A je teda kouzelná. Jo. Takže tady máme přímo Harryho Pottera hůlku, Zuzi. Tak ji rozbalíme a podíváme se, jak vypadá. Tohle dělal Harry Potter Malfoyovi. Tak je tam ještě něco? Máme tady poslední věc a poslouchejte. Tady máme Hermionu ve třídě. Ve školní třídě. Takže prosím vás, tohle je přímo classroom, to znamená školní třída Hermiony. A mělo by se tam použít magický kouzlo, aby se zaktivovalo to, že by nám tam lítalo to pírko. A máme tady napsáno Wingardium Leviosa. Leviosa. A to pírko by nám Zuzi mělo vzlítnout. Tak já jsem zvědavá, zkusíme to. Tady vidíte, že můžete mít i jiný sady, ale my máme teda Hermionu, Zuzi. A uvidíme, co se v tom skrývá. Tady vidíte to kouzlo. A teďka se na to jde Hermiona kouknout. Wingardium Leviosa! Pokud se vám tady ty hračky od Wizarding World líbí, tak si samozřejmě můžete koupit. A nebo si je třeba přejte od Ježíška. Krásně, já si jdu pustit Harryho Pottera.